Takže ahoj a vítejte u našeho pátého dílu ze hry Long Dark. No a my budeme tady dále pokračovat. Minule jsme skončili v budce, nicméně načítání jsem teda přišel, že vždycky skončí někde, kde vlastně teda načítání, takže jsme teďka ještě v té poslední budce, kde jsme skončili minule. Máme tedy, jak jsem koukl na to vybavení, my tady máme 24 kilo zabraných, ale jídlo, jak vidím, všechno máme. Kouknu ještě na to, ještě nám nic extra nečervená. No, takže náš jediný úkol je to jasné, jít do divočiny. Já se teda načtu a cíl teďka, kam bychom měli zamířit, je tam ta poslední budka. Ten jsme skončili naposledy a tam budeme pokračovat prostě. Uvidíme, co se nám bude v dnešním díle tady zase dít. Tak. Tam ty budky, ty už máme teda všechny prozkoumané, nevíme, jak se teda často lootuje, nebo jestli se to obnovuje. Ale kouknu ještě teda semka, kde bychom to teda měli ještě jednou prozkoumat, podívat se, co tady je, co tady není. Tady ta je prázdná, a tady v této místě něco bylo, nebo nevím, ano, je to ta konzerva, která byla minule, a to kovové harampádí. No a ještě koukneme tady do té skřínky, kde je ta čepice, no a tady máme lovecký nůž. Tak, já se kouknu na vybavení znovu. A my tu máme nůž, super, ale my tu máme ty dvě čepice, takže tato čepice, nevím, tuhle dáme do hajzlu a tuhle si oblečeme. OK, máme teda toto, 80-95%, no to je všechno vlastně. Tak, jak jsme na tom, ještě máme trošku chladu, no ale tak, co se dá dělat. No i když vlastně my bychom mohli si rozdělat oheň, že ano. Nebo jestli si uděláme se i vevnitřku, jebeme na to, třeba to zapálíme. A když na dřevě není hodné rozdělávat oheň, podívejte mi prdel. Tady vidíme, že jsou nějaké kry. O, tady bych to mohl rozdělat, nedáme, panové. O, tady to rozdělám, dáme, panové. Rozděláme oheň. Oheň se nám rozdělává, no a třeba se trošku zahřejeme. Oheň ten se tady teďka rozdělává teda trošku déle, než když rozsvícujeme petrolejovou lampu nebo něco jiného, když rozbíjíme, rozmacujeme nebo děláme, ale rozděláváme tady oheň, který už jsme naposledy rozdělávali v prvním díle. No a uvidíme, co se teda z toho všeho ještě stane nebo nestane. Doufám, že se stane všechno pouze dobré. Tak, oheň máme rozdělaný, no a teď by nám teda mohlo být už teplej. Aspoň teda doufám. Protože určitě chceme, aby nám bylo co největší teplo. Zdraví 77, ale chlad máme pořád, což je teda nepříjemné, ale budeme se s tím muset nějak spokojit. Už nám dokonce i trošku klesá chlad, což je super, což jsem teda rád. Jenomže nám to pomalu klesá, já se tu pořádně ohřeju. No a my se teda pustíme někam dál, můžeme například tam nahoru do lesa, nebo kam chceme, máme to prakticky jedno, je to sandbox. Survival sandbox, kde si můžeme dělat, co chceme. A hlavní pointou této hry je přežít. Tak, já si tím budu obcházet ohýnek, my si trochu zahřejeme. Už si zahříváme docela táborák, 42 minut, nevím si, jo, to je vlastně, jak dlouho ještě bude hoře, takže ještě 41 minut a už bude oheň doohňanej, dohořený. Tak, a jak vidíme, tak se nám bohužel kouknu na to, co tu máme ještě napsané, teplota. Už nám to pomalu dohořívá a rozhořívá. Tak, teplota vzduchu minus 1, účinek větru minus 4, bonus hořenosti plus 6, bonus oblečení vůči větru plus 3. Podrosti přežít už si dáme prvé na 17 hodin. Na denní 17 hodin. A co máme v deníku? To je teda až deník, co jsme dělali, co jsme nedělali z našeho prvního dne. A spat si pytel asi nic, získat dřebo, vybavení, no nic jiného tu nemáme. Akorát teďka nevím teda, proč jsem svítil tou petrolejovou lampou. Takže teda ještě rozdělám znova. Nebo nerozdělám znova. A už je naštěstí. Ne, nebudeme ji zapalovat, nebudeme radši zapalovat, že ještě by se nám něco nemuselo povést.
Nicméně ten Nachal teda ne tak rychle ustupuje, což jsem asi docela i čekal, že to nebude asi hnedka. O, zápalky. Ty jsou nám vykali asi k ničemu. Ty jsou nám teďka asi celkem hodně k ničemu. Ještě my teď neuděláme toho moc. Inventář je lepší tabem. Já si to tím tak proskoumávám lehce ještě tu hru. Bych věděl, co nevěděl, co nevím ještě. Táborák nás bylo 22 minut, ale už mě to nebaví. My ho asi... Lisovíš knihy a hodíme tam knihu. A to, hodili jsme tam knihu. Trošku nám to tady zadýmilo, ale kniha bude určitě hodně dobře. Škoda, že tu ta kniha není vidět, tak nádherně, wow, jak nádherně pálíme nějakou knihu. No nic, necháme to dohořet, když tak uvidíme náš cíl, kde ho máme. Abych se šel někam zase podívat, omrknout to někde. Jak je to vidět z dálky, pěkně je vidět to hlídek z dálky, super. A abych to chtěl teda tady někde proskoumat ještě. No, sem to nevyleze. A nevím, jestli tam něco je, nebo není, ale jak vypadá, tak to asi nic extrémně zajímavého v této výšině nenajdeme. No, a taky jsme nenašli. Jsme se lehce zranili. Zdraví 74 a už nám už máme zase chlad. Ten chlad teda nám hodně rychle se zvýšil. No nic. Kudy teď dáme, pánové? Jak vidím, tak tady to končí. Takže naše asi jediná možnost kam jít je asi tam. Nejprve nám nic jiného nezbývá. Už je tak šero, takže už ten večer škaredý zase cítím. Ale to je teď jedno, nejbrž. Nevím, nemám zdání, kudy bych teď měl jít. Já zkusím jít tam tudy, protože tam tím směrem máme akorát tu naši slavnou chatu, u které už jsme byli asi dvakrát, což si myslím, že je docela k ničemu, a podívám se tady po okolí, co tu bude a co tu možná i nebude. Takže zatím vypadá, že tu není nic extra zajímavého, ale to nevadí. To se ještě uvidí, jestli to bude něco zajímavého, či nebude. Tak, oheň už vidím pouze hodně špatně. A já bych se asi mohl vydat tady tudy tím lesem. Nevím, jestli to teda vystoupe, nebo jestli tam je nějaký konec. Ale asi se podívám někam semka, protože chci to tady trošku víc prozkoumat. A tam to stálo za nic. Tak, teďka už na to tady šlape trošku pomalej, protože tohle je přece jenom docela prudký kopec. Ale myslím, že to teda vylezeme nějak postupně, jako chtěl bych se tam podívat, co tam je, co tam není. A vylézáme to, dáme právě, vylézáme to, super. Uvidíme, co tam teda bude nás tady nahoře nachystáno na tom kopci. Tady vidím další kopec, další horu. A my jsme tady někde. Aha, tak zde vidíme kraj asi světa nebo něčeho. Protože tady na nás žádné štěstí bohužel není pro nás nachystané. Takže my jsme měli teďka nějak opatrně slyst dolů. A už mě začíná i žízeň brzo, takže já bych si měl asi napít. Protože pokud se nenapiju, tak to dopadne zase špatně. Máme tu pomarančovou limonádu, kterou si dáme. Je vypitá a žízeň nám klesla. Jo, kdyby takhle něco na to mrznutí bylo. Asi kouknu ještě na výbavu. Tenké bavlněný svetr, těžký bavlněný svetr. Mám na sobě tolik věcí, ale pořád nám je zima. Dámy a pánové, obuva, léky, protibolestivé, dezinfekce, antibiotika. No, infekcí nemáme, jenom mám to zdraví, lehce klesá. To nic. Musíme jít někam dál. Tady asi moc štěstí v tomhle lese nenajdeme. Nejradši bych si chtěl podívat za to té budovy, do té vodní elektrárny, kde jsme byli v předminulém videu. Ale tam nás zakousl ten čokl. Což bylo teda hnusný, ale nedá se nic dělat. Jak vidím, já teďka slízám z jezera a buď to je už nějaká ta chatka, ve které už jsem 100% někdy byl. Ale vypadá to, že možná nebyl. Teď možná nalézáme něco, kde jsem ještě nebyl. A je to asi pravda, protože
Nevím, jestli to je úplně u toho jezera, nebo není, ale vypadá to, že to asi je u toho jezera. No, nicméně, můžu se sem podívat. Jo, tady jsem si už ale byl, tak jako kouknu tam, když tam nic nebude zajímavého, tak zamrzu zase půjdu zpátky. Ale tak za rychlý průzkum to stojí, ne? Jo, tady je batoh, který je prázdný akorát, takže tady už jsme asi to vylutovali, protože tady nic nevidím. OK, jdeme teda ven, takže žádný taky štěstí moc nenajdeme. Tak, jsme venku a pokročíme v naší zajímavé cestě. Tam vidím nějaký průzkumník, kterým bychom mohli projít. Já tam kouknu. Ale ten chladně docela sere. Ale ještě to není tak příšerné, 59%. Ještě jsme pořád na tou kladnou polovičkou. Ještě to je dobré. A musím rychle najít něco, kde bude něco zajímavého, protože nechci, aby nám toto dopadlo špatně. Snad najdeme tajemné jezero, západní přístup. OK, takže jdeme. Ale tam vidím nějakou budovu, ale vidím tam i čokla. Vidím tam i čokla nebo jelena, nebo co to tam je. Ne, to není budova, OK. Já jsem se trošku lehce spletl. No a tak můžeme se podívat tudy. Co se tam nalézá, tam je nějaký strom trošku vyvrácený. Mluvím si, že tady ten srnec, nebo co to tam je, ten se nás lekne. I když teda jde, no ano, takhle se nás rychle, což je kladné. Nevím, co teď. Je to tu nějaké pusté, samý sníh a nic jiného. Tak. Uvidíme, kam ti to západním přístupem k tomu jezeru dojde. Myslím, že dojdeme někam, kde to bude hodně zajímavý. Protože tady já tady, jak vidím, jo, tady dosti zvenčí. Tak to se spí u toho šutru. A jak vidíme, tak jelen úplně nám neutíká, spíš to vyhlíží, co bude před námi a co nebude. Tam vidím lítat nějaký ptáky a tady nic. Jezerní stezku. Dámy a pánové, nacházíme se na jezerní stezce. Ale obávám se, že tady, kde jsme, tak jsme asi u toho skurveného a hodně skurveného ústředního kempu, na kterém jsme byli už minule. Takže myslím, že tady tu oblast můžeme jí dát pápa a my můžeme se teďka vydat dvoumi směry. Pravá, levá, mám rovně asi nic. Co vědám, já panové, kudy se vydáme, kde to bude vypadat zajímavý. Tam to vypadá hodně, hodně daleko. Jo, tam je ten vlak, kde jsme byli minule. No nic. Tam jsme byli minule, že tam vidím taky zase něco. Zase vydám semka. Proskoumáme levou stranu, nevím, jestli vnitra bude něco hodně zajímavého, ale doufám, že jo. Nicméně potom bychom se teda měli vrátit na tu kanadskou chatku, kde bychom to měli teda opět uložit, aby jsme teda přežili. Nicméně zdraví už máme jenom 50, což se mi nelíbí vůbec. A chlad máme, pořád máme chlad. Zbývá zhruba 10 hodin denního světla. Už přežíváme 19 hodin, takže už budeme celý den naživu, což je super. A máme tu pořád sami toho srdce. Nicméně plán pro další, pro dnešní ještě video je teda ten, že bych chtěl prozkoumat teda ten tunel, tam jsme myslím už jednou byli, prozkoumáme to tam, no a vrátíme se do chatky a v chatce to tedy uložím a budeme pokračovat příště. Příště bych teda asi prozkoumat tam tu zadní část, nýbrž si myslím, že tam by to mohlo být docela zajímavý. No, ale to uvidíme, to bude v příštím díle. No, mám se ten telefon, jako jsem si nevypl zase zvuk. Ale to snad vás nějak extra možná zvlekli. Zase je takový zvuk. Oproti mému dneska tichému hlasu, nýbrž nemám co extra tady hřovat a nic z čeho se extra radovat. Jako když udělám super hru ve hře Game Developer Tycoon. Nicméně necháme toho a prozkoumávejme teda tady to okolí, kde jsme u zasypaného tunelu. Máme tu batoh. Nevím, jestli teda batoh jsme našli super. Wow. Tady mě to byl na něčem chutném, ale bohužel tu umřel, což je teda jeho velký mínus, ale to se teda stává. No, kouknu ještě semka, kdyby tu náhodou něco bylo. Máme tu akorát cedrové dřevo, což jako OK, vezmu ho, aby se neřeklo. A zde
Zde tu máme tedy ještě lékárničku, kterou si budu chtít určitě vzít a šití, základní vyvrní šití, nutná k výrobě nebo upravení oblečení, super, našli jsme šití, to se nám bude hodit. A máme tu ještě plastovou, tu otvírák na konzervu, takže už to nebudeme muset rozmacovat, to, hned to vyzkoušíme, dáme parové. Máme, vezmeme jídlo a vezmeme si nakládanou broskvev a použijeme otvírák, když už jsme ho tady našli. Takže tady můžeme aspoň využít a vezmeme si doma něco na jídlo. Tak, skonzumujeme to a další kalorie, což je super. Chlad. Chlad už mě teda hodně štvený, protože už máme jenom 41% života. Nicméně, já bych to teda pomalu zabalil a půjdu zpět, tady už teda asi nic extra zajímavého nenajdeme. A vezmeme to zpět, no tady ten zase mě taky jako trošku zajímá, co by se mě mohlo nacházet, ale to necháme už na příště, protože bojím se, aby jsme zbytečně tady nikde neumřeli, když už tady žijeme dokonce necelých 20 hodin, bez 4 hodin 20 hodin, a máme teda 39 zdraví, což už je hodně špatné. Nesmíme se dotápat nějaké té 20 zdraví, protože už by to bylo pro nás kritické. Podle mě by bylo teď lepší se uchylit do chaty, tam je víc teplo, zatopíme si příště dřevem. Zkusím se třeba na nějakých pár hodinek vyspat a uvidíme. Žízeň únava. Únavu máme trošku, takže únava by nám to taky mohla trochu doplnit. Doufám teda. No ale tak. To necháme, jak říkám, na ten příští díl. Já teda pomalu doputuju nějak k té chatce, která už je tady, si myslím, celkem kousek. Tam už vidím dokonce ten vykolejený vlak, u kterého jsme byli minule. No a tudy, pokud se nepletu, tak už budeme kousek po naší milované chatě, která je naším dnešním cílem. Dneska to bylo takové pohodové video, takové tiché, nic extra se nestalo, jenom jsme tady udělali si oheň, obešli jsme celé jezero, zjistili jsme, že tady je ta cesta, která to celou to obejdeme, no a příště nás čekají tady tyhle všechny části, pravá, levá, kde to ještě musíme tady doskoumat, což si myslím, že bychom určitě měli. Tak, jdeme do hlavního vchodu našeho ústředního kempu. Tak. A zde to ukončím, 34% zdraví to není dobré, no takže tady bych to teda ukončil. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte follow, tak se mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů do komentářů pod video. Já bych se tady s vámi rozloučil, no a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně a u Long Dark, nebo Partajkům, a nebo u něčeho dalšího zase na shledanou. Ahoj. To the world.